Dobrý večer. Dnes, 15. května 2026, se stala událost, která otřásá strategickým výpočtem v Perském zálivu. Jak pod přísahou před Senátem Spojených států prohlásil admirál Brad Cooper, velitel CENTCOMu, americká armáda je připravena reagovat na události přesně jako je tato. A právě dnes Írán zajal plovoucí zbrojnici. Nebyla to však v Hormuzském průlivu. Stalo se to u pobřeží Spojených arabských emirátů, 38 námořních mil severně od Fudžajrah. Zprávy uvádějí, že IRGC, Islámské revoluční gardy, se nalodili na plavidlo pod vlajkou Hondurasu jménem Huwei Chan, loď provozovanou Čínou, a odvlekli ji do íránských teritoriálních vod. Šlo o plovoucí zbrojnici spojenou s Čínou. Čína tvrdila, že byla ukradena a že neměla tušení, že ji Írán sebere. To se zdá podezřelé. Co činí toto konkrétní zajetí odlišným od všech ostatních zajetí ve válce, je to, že Huwei Chan nepřevážela ropu, cestující, náklad ani žádné produkty z Temu. Byla to plovoucí zbrojnice, plavidlo pro skladování zbraní provozované soukromou námořní bezpečnostní firmou, zásobené zbraněmi, které komerční lodě proplouvající průlivem používaly k obraně proti pirátství. Zatímco pozornost světa byla upřena na Peking, na dva z nejmocnějších vůdců planety sedících u stolu a souhlasících, že Hormuzský průliv musí zůstat otevřený, Islámské revoluční gardy tiše proklouzly do Ománského zálivu a ukradly plovoucí sklad zbraní. Tato událost je bezprecedentní, protože Írán obvykle cílí na ropné tankery nebo nákladní lodě, aby vyvinul ekonomický tlak. Záměrné zajetí plovoucí zbrojnice však naznačuje posun k přímému narušení námořní bezpečnosti a schopnosti lodí se bránit, což je mnohem agresivnější a strategicky významnější krok. Nenákladní loď, neropný tanker, ale plavidlo plné zbraní, munice a obranného vojenského vybavení, kotvící 38 námořních mil severovýchodně od Fudžajrah, hlavního terminálu pro vývoz ropy Spojených arabských emirátů, hluboko uvnitř vod, které měly být bezpečné. A nikdo je nezastavil. To je buď největší zpravodajské selhání celého tohoto konfliktu, nebo je to něco mnohem záměrnějšího, mnohem vypočítavějšího a mnohem nebezpečnějšího. To, co se právě stalo v těchto vodách, mění výpočet této války způsoby, které mainstreamová média plně nevysvětlují. Během summitu Trump-Xi seděli americký prezident a čínský prezident u stolu v Pekingu a shodli se, že Hormuzský průliv musí zůstat otevřený a Írán nikdy nesmí mít jadernou zbraň. IRGC byly přistiženy při nalodění na tuto loď 38 námořních mil od pobřeží Spojených arabských emirátů. To je daleko přes Perský záliv od samotného Íránu. To se nezdá jako náhoda. Zdá se, že tato válka nyní eskalovala v tom, jak by Írán mohl získávat své zbraně. Bude prozkoumán celý obraz událostí za posledních 12 až 18 hodin, veřejná prohlášení Íránu a agresivní rétorika a akce americké armády proti íránské pirátské flotile a komáří flotile, včetně toho, co je v oblasti připraveno čelit íránské mininámořnictvu, které obtěžuje a zajímá plavidla, jako je tato zbrojnice. Írán zajal plovoucí zbrojnici během summitu supervelmocí, kde se setkali USA a Čína. Admirál Brad Cooper, velitel CENTCOMu, byl vyslýchán kongresem a pod přísahou jim řekl přesně, co americká armáda udělala a je připravena udělat ohledně událostí přesně jako je tato. Trump a Xi Jinping veřejně uzavřeli dohodu, že obě strany se shodnou, že Hormuzský průliv zůstane otevřený, aby podpořil volný tok energie do světa. Oba se také veřejně shodli, že Írán nikdy nesmí mít jadernou zbraň. Prezident Trump řekl Fox News, že prezident Xi mu osobně sdělil, že Čína neposkytne Íránu vojenské vybavení. Nazval to velkým prohlášením. Čínou propojené plavidlo bylo náhodou ukradeno. To naznačuje druh zákeřné taktiky, kterou by Čína mohla v zákulisí používat. Ministr zahraničí Marco Rubio byl velmi přímý. Řekl, že USA nikdy nepodpoří íránský systém vybírání poplatků v průlivu, ani si nemyslí, že Írán má právo klást miny v mezinárodních vodách. Dodal, nežádáme Čínu o pomoc, jejich pomoc nepotřebujeme. To je vzkaz USA Pekingu. Oceňujeme soulad. Nepotřebujeme, abyste nás nesli. Je to jiná zpráva, než jaká se obvykle slyší z briefingů ministerstva zahraničí. Ukazuje to, že USA drží své nepřátele blízko a Čínu ještě blíž. Ale inkoust na prohlášení Trumpa a Xiho ještě ani nezaschl, když IRGC zasáhli tuto zbrojnici. Loď kotvící 38 námořních mil severovýchodně od Fudžajrah, hlavního terminálu pro vývoz ropy Spojených arabských emirátů. Spojené arabské emiráty jsou jedním z hlavních spojenců USA v Perském zálivu. Plavidlo bylo obsazeno neoprávněnými osobami a odtaženo směrem k íránským vodám.
Centrum námořních obchodních operací Spojeného království potvrdilo, že loď byla Hondurasem registrovaná Huchun, plavidlo provozované Čínou, fungující jako plovoucí zbrojnice pro zbraně, munici a obranné vybavení pro komerční lodě. Poté bylo napadeno a údajně potopeno i druhé plavidlo poblíž Ománu. Nedávno Írán veřejně zdvojnásobil své úsilí, když vysoký úředník zopakoval íránský nárok na suverenitu nad průlivem a potvrdil právo Íránu zabavovat ropné tankery spojené se Spojenými státy. Jejich komáří flotila a mini námořnictvo mohou být skutečným problémem. Existuje příměří, popsané jako nepříměří, zprostředkované 8. dubna Pákistánem, který také hostí iránská letadla, včetně iránských špionážních letadel. Trumpova administrativa na začátku tohoto týdne uvedla, že příměří je na masivní podpoře života a Trump nazval nejnovější iránskou protinabídku, která byla předána prostřednictvím Pákistánu, naprosto nepřijatelnou a hloupou. Všichni jsou stále netrpělivější s pokračujícím uzavřením Hormuzského průlivu, ale Írán má své námořnictvo IRGC. Vypadá to, že existují stovky, ne-li až 1000 těchto komářích útočných člunů. Tyto komáří čluny jsou pravděpodobně ty, které vnikly a vzali tuto zbrojnici. Nebojovalo se. Pokud je to loď se zbrojnicí, měla by tam být bezpečnostní tým, masivní bezpečnostní tým, dokonce i bezpečnost na úrovni Navy SEALs, kvůli tomu, k čemu by mohla být použita. Írán získal loď velikosti ropného tankeru plnou zbraní. Nyní bude na bojišti více zbraní, zatímco USA usilují o vysoce sázkové jednání, aby se pokusili přimět Írán k jednacímu stolu. 440 kg uranu je údajně již obohaceno na 60%. To je nebezpečně blízko zbrojnímu stupni. To je velká otázka čtyřrozměrného šachu. Cílem by bylo přivést Írán k jednacímu stolu na 15leté moratorium na tento uran. Oni říkají, že chtějí 5leté moratorium, snaží se odsunout problém, aby mohli získat jadernou zbraň k ochraně Hormuzského průlivu. Iránský režim a IRGC vystoupili a řekli, Hormuzský průliv je naše jaderná zbraň. To považují za svou prioritu číslo 1. Soustředí se na to, dávají tam všechny své různé rychlé útočné čluny námořnictva, IRGC, to je jejich zaměření, vkládají do toho všechny své zdroje. Pokud mohou zastavit světovou ekonomiku a přimět všechny, aby šli ke dnu s lodí, to by rádi udělali. Nicméně americká armáda má k tomu co říct. Iránská rétorika je agresivní a pochopení jejich skutečných schopností je klíčové. Předseda iránského parlamentu Mohammad Bagher Ghalibaf, který je zároveň jejich hlavním vyjednavačem v jaderných rozhovorech, zveřejnil na sociálních médiích. Naše ozbrojené síly jsou připraveny doručit poučnou odpověď na jakoukoliv agresi. Dalším velkým prohlášením bylo, že Írán nazval Hormuzský průliv svou jadernou zbraní. To je jejich zaměření. Vědí, že pokud dokážou dostatečně dlouho tlačit na svět a nevytvoří se koalice, která by otevřela Hormuzský průliv, pak v tu chvíli by mohli skutečně přimět USA k odchodu. To je jejich celý cíl. Chtějí, aby USA odešli. Nechtějí se dohodnout a chtějí dál vydírat svět Hormuzským průlivem. Írán má rychlé útočné čluny s 12,7 mm těžkými kulomety. Mají také protilodní střely s plochou dráhou letu, které údajně mohou připojit k těmto rychlým útočným člunům. Pravděpodobně některé z větších rychlých útočných člunů by to mohly mít. Také skrývají protilodní střely podél pobřeží. Americké letectvo, americké námořnictvo a americké armádní vrtulníky AH-64 Apache jsou připraveny. Jedním z hlavních letadel, které by tyto rychlé útočné čluny sestřelovalo, je A-10 Warthog. Dříve se mu říkalo ničitel tanků, nyní se mu láskyplně říká ničitel člunů. Důvodem je, že má vysoce explozivní zápalné náboje nebo dokonce náboje z ochuzeného uranu. To jsou 20 mm střely z F-15E. Představte si 30 mm střelu pro A-10. 30 mm kanón A-10 Warthog je účinný proti rychlým útočným člunům. Desítky A-10 jsou v regionu. To je primární taktika proti nízkotechnologickému nepříteli. Šlo o nějakou tajnou operaci v zákulisí, v podstatě proklouznutí a zabrání čínského plavidla, aniž by Čína měla tušení. Ničitel člunů A-10 Warthog bude pravděpodobně vést útok spolu s další platformou AC-130J. To je bitevní letoun, který má na sobě mini-houfnici. Sekce přehledu pokrývá zprávy z celého světa. Rusko bombarduje Kyjev ve stejný den, kdy se Trump setkal s Xi. Ve stejný den Rusko zahájilo masivní raketový útok drony na ukrajinské hlavní město, zabilo 1 osobu a zranilo 31 s hlášenými škodami v 6 okresech. Rada Evropy současně dokončila speciální tribunál pro zločin agrese proti Ukrajině. Další zpráva. Americká pobřežní stráž spálila 3 ponorky pašující drogy u pobřeží Kolumbie.
Americká pobřežní stráž Tacoma, operující s Southcomem a společnou mezirezortní pracovní skupinou, zadržela 3 podezřelá plavidla pašující drogy u kolumbijského pobřeží, když plavidla nesplnila příkazy k zastavení. Posádka vrtulníků použila přesnou odstřelovací palbu k vyřazení jejich motorů. Všech 9 podezřelých bylo zachráněno a zatčeno. Úřady zabavily 6 000 liber kokainu v pouliční hodnotě zhruba 45 milionů dolarů. To vede k sekci strategické analýzy 4rozměrného šachu. Co Írán vlastně chce získáním té plovoucí zbrojnice? Potenciálně jim docházejí zbraně. Jejich ekonomika je v naprostém rozkladu. Ztratili 500 milionů dolarů denně, takže jim pravděpodobně docházejí zásoby. Potřebovali více zbraní. Celá zbrojnice zajatá iránská garda, potenciálně vyplňující mezery v iránské zástupné armádě, získávající jim zbraně, které potřebují. To jsou pravděpodobně malé zbraně jako AK-47, zbraně odpalované z ramene jako RPG, potenciálně i miny. Mohou existovat některé velké mocnosti, které vidí strategické vítězství v udržení Hormuzského průlivu uzavřeného prozatím a v udržení iránského mini zástupného námořnictva, komářího námořnictva. Potenciálně by Čína mohla mít zájem na udržení nepořádku a chaosu v Hormuzském průlivu prozatím. Páka by nemusela být dostatečná, aby Čína viděla, že větší kontrola USA nad průlivem je v jejím zájmu. Protože pokud se pokusí dobít Tajvan, budou potřebovat, aby tok ropy z Hormuzského průlivu pocházel z Iránu a nebyl kontrolován Spojenými státy. Plovoucí zbrojnice není rybářská loď ani komerční nákladní loď přepravující spotřební zboží přes záliv. Plovoucí zbrojnice je licencované plavidlo pro skladování zbraní kotvící v mezinárodních vodách, provozované soukromými námořními bezpečnostními společnostmi. Jejím celým účelem je sloužit jako předem umístěný sklad zbraní, aby komerční lodě proplouvající jednou z nejnebezpečnějších vodních cest na Zemi, Hormuzským průlivem, mohly pronajmout střelné zbraně, munici a vyškolený bezpečnostní personál k ochraně před pirátstvím a obtěžováním. Tato plavidla existují, protože mezinárodní právo zakazuje obchodním lodím přepravovat zbraně do teritoriálních vod mnoha národů. Takže zbrojnice sedí těsně venku, dává posádce zbraně, loď propluje průlivem a posádka pak zbraně vrací na cestě zpět. Je to právně schválená operačně kritická součást námořní bezpečnostní infrastruktury a IRGC právě jednu vytrhli přímo z této infrastruktury ve stejné ráno, kdy si Trump potřásal rukama s Xi Jinpingem. Dotyčné plavidlo je Hondurasem registrovaná Huichuan, loď provozovaná Čínou, kterou britská námořní riziková poradenská společnost Vanguard potvrdila, že fungovala jako plovoucí zbrojnice dodávající zbraně a obranné vybavení komerčním plavidlům proplouvajícím průlivem. Námořní obchodní operace Spojeného království, což je britská vojensky propojená agentura pro monitorování námořní dopravy, která slouží jako systém včasného varování pro lodní dopravu v těchto vodách, potvrdila, že plavidlo bylo obsazeno a odtaženo neoprávněnými osobami a později ho sledovala, jak mířilo k iránským teritoriálním vodám v Ománském zálivu. Geografie má nesmírný význam. Fujairah je na východním pobřeží Spojených arabských emirátů, na straně Ománského zálivu, ani ne uvnitř samotného Perského zálivu. Zajatí se odehrálo přibližně 38 námořních mil severovýchodně od Fujairah, což je klíčový terminál pro vývoz ropy Spojených arabských emirátů. To není iránský dvorek, to jsou vody přiléhající ke Spojeným arabským emirátům. To je provokace, která rozšiřuje dosah Iránu dál než téměř jakýkoliv předchozí incident v tomto konfliktu. A načasování? Prezident Trump a čínský prezident Xi Jinping se setkali 14. května a ve svém závěrečném prohlášení ze summitu se shodli, že Hormuzský průliv musí zůstat otevřený, aby podpořil volný tok energie a že Irán nikdy nesmí mít jadernou zbraň. Inkoust na této dohodě sotva zaschl. Trump řekl Fox News, že Xi ho osobně ujistil, že Čína neposkytne Iránu vojenské vybavení a nazval to velkým prohlášením. A přesto během několika hodin po tomto prohlášení bylo čínsky provozované plavidlo, pohodlně naložené zbraněmi, zajato IRGC bez zjevného odporu. Položte si otázku, kterou si právě teď klade každý seriózní analytik ve Washingtonu, Londýně a Riádu. Je to náhoda? Protože v geopolitice je slovo náhoda téměř vždy zástupným pojmem pro něco, co ještě nebylo prokázáno. Tento incident není izolovaný. Od února 2026, kdy Spojené státy a Izrael zahájili vojenské operace proti Iránu a Hormuzský průliv byl fakticky uzavřen, Irán zajal několik plavidel. V dubnu IRGC zajali plavidla MSC Francesca pod panamskou vlajkou a Epaminondas v průlivu.
Druhé plavidlo poblíž Ománu bylo napadeno přibližně ve stejném období jako zajetí Huichuan a údajně se potopilo. To je nyní vzorec. Záměrná systematická kampaň íránského komářího námořnictva k odstranění námořní bezpečnostní infrastruktury, která umožňuje komerční lodní dopravě fungovat bez íránského souhlasu. A plovoucí zbrojnice byla korunním klenotem této infrastruktury, protože pokud odstraníte zbrojnici, odstraníte schopnost obchodních plavidel se vyzbrojit. Ponecháte je bezbrané. A bezbraná loď v těchto vodách je loď, která odpovídá tomu, kdo ovládá zbraně. Zde je otázka, která prořezává veškerý diplomatický jazyk v závěrečných prohlášeních ze summitů a pečlivě formulovaných tiskových briefincích. Pokud čínský prezident Xi Jinping seděl 14. května 2026 naproti americkému prezidentovi a osobně zaručil, že Peking neposkytne Íránu vojenské vybavení, pak proč čínsky provozované plavidlo nenabídlo žádný odpor, když si pro něj IRGC přišli? To není řečnická otázka. To je nejdůležitější strategická otázka vyplývající z celého tohoto 24-hodinového zpravodajského cyklu. A odpověď, když se na ní podíváte optikou toho, jak Peking skutečně operuje na světové scéně, nikoli jak se prezentuje v závěrečných prohlášeních ze summitů, je znepokojující. Veřejné vystupování a reakce Íránu byly charakteristicky vzdorovité. Předseda parlamentu a hlavní jaderný vyjednavač veřejně prohlásil, že íránské ozbrojené síly jsou připraveny doručit odpověď na jakoukoliv agresi. Vysoce postavené osobnosti íránské revoluční gardy nadále popisují Hormuzský průliv jako íránskou jadernou zbraň, jejich konečný pákový bod, škrtící bod, o kterém věří, že ho mohou udržet na světových dodávkách energie dostatečně dlouho, aby přežili americkou politickou vůli. Ale tato důvěra může být postavena na základech, které praskají rychleji, než si Teherán chce připustit. Protože ve stejný den, kdy IRGC zabavovali plovoucí zbrojnici v Ománském zálivu, muž velící všem americkým vojenským silám na Blízkém východě seděl před Senátem Spojených států. A to, co jim řekl pod přísahou, zásadně přeformuluje vše, co si Írán myslí, že ví o své vlastní zbývající síle. 14. května 2026, zatímco IRGC táhli ukradený sklad zbraní směrem k íránským vodám, admirál Brett Cooper, 4hvězdičkový velitel amerického centrálního velitelství, muž osobně odpovědný za každou americkou vojenskou operaci na Blízkém východě, seděl před senátním výborem pro ozbrojené služby a přednesl svědectví, které mělo být hlavní zprávou ve všech zpravodajských médiích na planetě. Nebylo, ale to, co řekl pod přísahou zaznamenané před Senátem Spojených států, dává obrázek toho, co americká armáda již udělala s iránskou válečnou kapacitou a co je připravena udělat dál, což žádná tisková zpráva ani prohlášení Bílého domu plně nesdělili veřejnosti. Čísla jsou mimořádná a důsledky pro íránské komáří námořnictvo jsou přímé. Admirál Cooper řekl senátnímu výboru pro ozbrojené služby, že operace Epic Fury poškodila nebo zničila více než 85% íránské balistické, dronové a námořní průmyslové základny prostřednictvím více než 1450 úderů, nových zařízení na výrobu zbraní a že Íránu bude trvat celou generaci, než obnoví své námořnictvo a roky, než se zotaví jeho výroba dronů a raket. Celá generace. Ne roky, ne desetiletí, celá generace. To je velitel CENTCOMu pod přísahou, který říká Senátu Spojených států, že instituce, kterou Írán budoval 47 let, aby ohrožoval své sousedy, promítal moc přes záliv, kladl miny do mezinárodních vod a obtěžoval komerční lodní dopravu. Tato instituce byla funkčně demontována během 40 dnů. Rozsah tohoto zničení je ohromující a překračuje jakékoliv dřívější odhady. Naznačuje, že americká vojenská operace byla mnohem rozsáhlejší a účinnější, než se veřejně vědělo, a zásadně mění rovnováhu sil v regionu. Íránská vojenská kapacita je nyní na historickém minimu. Cooper uvedl, že americké síly zničily celkem 161 plavidel napříč 16 třídami válečných lodí, čímž účinně ochromili schopnost režimu operovat na moři a eliminovali více než 90% kdysi masivního íránského inventáře více než 8 000 námořních min s více než 700 leteckými údery provedenými konkrétně proti íránským námořním minovým cílům. 8 000 námořních min. Zamyslete se nad tímto číslem na okamžik. Írán předem umístil více než 8 000 min v Hormuzském průlivu a jeho okolí, což stačilo k tomu, aby se tato vodní cesta stala jedním z nejsmrtelnějších námořních prostředí na Zemi. 90% tohoto inventáře je nyní pryč.
Cooper řekl, že schopnost Íránu zastavit obchod přes průliv byla dramaticky snížena, ale uznal, že hlas Íránu zůstává velmi hlasitý a tyto hrozby jsou jasně slyšeny obchodním lodním průmyslem a pojišťovacím průmyslem. A to je přesně ta mezera, kterou Írán nyní využívá. Fyzická schopnost je z velké části pryč, ale vnímání hrozby, psychologická páka zůstává. Pojistné prémie pro plavidla proplouvající kdekoliv poblíž průlivu jsou stále na historických maximech. Lodní společnosti stále mění trasy. Globální ekonomika stále absorbuje náklady na vodní cestu, která je technicky průjezdnější než před 2 měsíci, ale je vnímána jako past smrti. Írán tuto dynamiku dokonale chápe. Nepotřebují potápět lodě, aby vyhráli ekonomický argument. Potřebují potopit důvěru. A zajetí plovoucí zbrojnice ve vodách přiléhajících ke Spojeným arabským emirátům ráno během summitu supervelmocí je přesně ten druh kroku, který má udržet tento psychologický tlak, ale zde je to, co řekl admirál Cooper, co se přímo týká hrozby, kterou představuje zbývající komáří flotila a zajetí Huishon. Cooper řekl senátorům, že před operací Epic Fury by typický průjezd Hormuzským průlivem zaznamenal mezi 20 a 40 iránskými rychlými útočnými čluny operujícími ve vodní cestě. Při nedávných průjezdech se toto číslo snížilo na 2 nebo 3. 2 nebo 3. Ze 40 rychlých člunů na 2 nebo 3. To je skutečný dopad 6 týdnů trvalého vojenského tlaku USA na iránskou námořní kapacitu. A přesto i s těmito čísly 2 nebo 3 rychlé čluny, ozbrojené, agresivní, operující s doktrínou rojení a obtěžování IRGC, mohou stále obsadit nebráněné plavidlo, otáhnout ho směrem k iránským vodám a vytvořit mezinárodní incident, který dominuje zpravodajskému cyklu, což vám říká něco kritického. Hrozbou už není objem. Hrozbou je precizní oportunismus. Írán si nyní vybírá své okamžiky, volí měkké cíle a maximalizuje psychologický návrat z každé operace, na kterou mu zbyly zdroje. Cooper také potvrdil, že USA nyní přijali řadu protidronových a protinámořních taktik vyvinutých Ukrajinou během její války proti Rusku. A že USA úspěšně obrátili nákladovou křivku v dronové válce proti Íránu, což nutí Teherán spoléhat se na stále sofistikovanější a dražší systémy namísto levných masových útoků drony, na které se spoléhalo dříve v konfliktu. Přenos technologie z ukrajinského bojiště do oblasti Perského zálivu je jedním z nejméně hlášených strategických vývojů celé této války. Ukrajina strávila 3 roky učením, jak bojovat proti technologicky nadřazenému protivníkovi pomocí asymetrických, nízkonákladových systémů. USA tyto lekce absorbovali a aplikovali je proti Íránu za méně než 6 týdnů. Výsledkem je, že íránský plán, který byl postaven na přemožení americké obrany levnými postradatelnými drony a rychlými čluny, byl z velké části zastaralý. Cooper potvrdil, že Hamas, Hezbollah a Houthiové byli zcela odříznutí od iránských dodávek zbraní a podpory v důsledku operace Epic Fury, přičemž byly přerušeny cesty a metody, které Írán používal k vyzbrojování svých zástupných sil v celém regionu. Odříznutí iránských zástupných sil od dodávek zbraní je klíčovým strategickým úspěchem, který se liší od předchozích snah o omezení podpory. Ukazuje to na cílenou a účinnou kampaň, která se zaměřuje na logistické cesty a metody, což by mohlo mít dlouhodobé dopady na stabilitu celého regionu. Proto je zajetí Hojčuan tak významné, když se na to podíváte z širší perspektivy. Iránská zástupná síť hladoví po zbraních. Jeho vlastní zásoby jsou vyčerpány, jeho obranná průmyslová základna byla snížena na zlomek své dřívější kapacity a najednou se v Ománském zálivu objeví čínsky provozované plavidlo plné malých zbraní, munice a potenciálně zbraní odpalovaných z ramene, je zajato bez odporu a odtaženo do iránských vod. Ať už Peking o tomto zajetí věděl předem, nebo ne, zbraně na tomto plavidle jsou nyní v rukou IRGC a tyto zbraně poputují k rychlým člunům, k zbývajícím zástupným sítím, k jakýmkoliv mezerám, které Írán ještě může zaplnit ve svém degradovaném bojovém řádu. Platformy, které USA připravují k použití proti těmto rychlým člunům, A-10 Warthog se svými 30 mm náboji z ochuzeného uranu, bitevní letoun AC-130 je se svou 105 mm houfnicí, útočné vrtulníky AH-64 Apache, které již zničily 6 iránských rychlých člunů během operace Project Freedom 4. května, jsou již v oblasti. Jsou již prověřeny proti přesně tomuto druhu hrozby. A admirál Cooper Senátu naprosto jasně sdělil, že pokud znovu přijde rozkaz, americká armáda má schopnost a pozici k jeho provedení.
Jedinou proměnou, která určí výsledek, je, zda Írán dokáže udržet psychologický tlak na světovou ekonomiku déle, než USA dokážou zcela eliminovat jeho zbývající schopnost narušovat námořní dopravu.